Uhni mi z cesty. Dobře, kdo ti tak má běž uhnout? to, tak třeba jim zavazíš. Jo. A teďka se dokonce MFI zvedá. Jaké MFA? Tohle přece. Kdo ti uhne z cesty? Tady. Dobrý vole. Co? Oni zase, jo, oni přichází nebo odchází, to se no. Oni si s tím zase hrajou. Ono se to zvětšuje. Ale až moc, kamu. No moc to úplně není. Minimum bylo 6, maximum 83. Zastavit nahrávání. Zastavit nahrávání. Vy to nechcete na YouTube? Ne, kamu. Asi ne. Dobře, ono se to zase tomu se jako vypne. Dejte nám 5 sekund.